Dobrý den, tentokrát se budeme bavit o tom, že když máte svoje video a máte tam třeba mluvený komentář, jako mám třeba teďka já, tak jak z toho udělat titulky a ideálně automaticky, abyste to nemuseli psát ručně, ale aby se z toho mluveného projevu ty titulky vygenerovaly sami. Já dřív na to používal Word, je tam funkce, kterou lidi neznají, ale nepoužívám to, není to úplně ideální a v poslední době používám program, který se jmenuje Clipchamp. Clipchamp je editor videa, který se teďka snaží Microsoft preferovat a nahradil tím editor videa, který tam byl předtím. Ten program má trošku kontroverzní hodnocení. Je to daný tím, že buď je tam verze free, která je omezená o nějaké funkce, anebo je tam verze s předplatným a to předplatný bohužel není vůbec levný. Tak proto si myslím, že je to negativní hodnocení. Já se chystám udělat i video pro ten program, takže i na tohle to dojde. No a nicméně my dneska si tenhle ten program můžete stáhnout, pokud máte stažený, tak si ho tím pádem můžeme otevřít. Já mám teďka tady otevřený a první, co teda musím je, že si chci vytvořit nové video. Takže vytvořím si nové video a teď tady můžu importovat video. Já už mám stažený ten svůj soubor, který, kde teda mluvím, takže pojďme si ho tady vložit. Takže vánoční přání, OK, možná jste viděli. Takže to vánoční přání teďka si můžu tady vzít a přesunout semka na tuhletu časovou osu. Tak, mám na ty časové ose a jediné, co teďka tady musím udělat, posunu si teďka tady ten svůj náhled, abyste tady viděli, že vpravo tady nahoře je ikona titulky. Když na teďka kliknu, dobře, tak já se posunu někam úplně jinam. Když na to teďka tady kliknu, tak tady můžu dát, že chci titulky. OK, tady si vyberu, že chci česky, takže si dám česky. Dáme si tohleto a teďka tady chvilku počkáme, než on si zkrátka rozpozná ten text. Takže 2 minuty, teď to na chvilku pauznu a pak to zase pustím. Tak, uplynuly 2 minuty a titulky tady máme nějakým způsobem tady hotový. Tady samozřejmě můžeme si rovnou stáhnout ten soubor s tím SRT. Ten soubor s těma titulkama můžete samozřejmě použít externě, třeba v nějakým přehrávači typu VLC player. V mém případě je ale přidám přímo na YouTube. Takže mám tady otevřenou editaci toho videa, který už je nahraný na YouTube. Tady si vyberu titulky a do těch titulků to nahraju. Tady je čeština. Na tom YouTube to funguje tak, že pokud máte nahraný video anglicky, tak on se snaží udělat anglické titulky, pokud pozná, že anglicky mluvený není, tak je nevytvoří. Nicméně mám tady teďka češtinu, kliknu tady přidat titulky. Dobře, dám tady nahrát soubor, může být, s časováním, máme to tam, dám pokračovat, vyberu si ty titulky a už tady vidíte, že se vám tady krásně vytvořily. Určitě je dobrý to zkusit potom editovat, ať už mluvím někdy, nebo často nespisovně, teď mluvím uměle spisovně, ale samozřejmě třeba i předložky tady, že bývají na konci, tak je potřeba to potom třeba doupravit. Ale i kdybyste to nedoupravovali, tak si pořád myslím, že pro nějaký neslyšící je pořád lepší i, řekněme, špatný titulek s nějakým třeba špatným jo, posunutím spojek nebo předložek na konci, než potom žádnej. I teda s nějakýma nespisovnýma koncovkama. Tak, teď bych dal normálně publikovat. Publikovat ne video, ale titulky, takže teďka publikuju titulky. Dá se tedy i rozdělávat ty titulky, je to všechno intuitivní, takže o nic nejde. Takže teď tady mám titulky přidaný. Můžete si klidně přidat jiný jazyk, titulky si třeba přiložit v nějakým DeepL nebo něčem podobným a vložit si třeba i jiné titulky. Já se dlouhodobě chystám k tomu, že bych třeba nějaký videa ohledně těch her předělal i s anglickýma titulkama, ale je to zase o dalším čase všechno. A teďka, když už bych tady teďka pustil tenhleto video, tak vidíte, že tam ty titulky jsou. Takže já si myslím, že tohle to je pěkný, že vám to pomůže a mě to pomáhá teda taky. Chtělo by to doplnit titulky i k těm dalším videím, ale je to všechno o čase. Tak pokud vám to pomohlo, tak děkuju za pozornost. Pokud máte nějaký jiný tip, tak šup s tím do komentáře. Mějte se hezky a zase někdy. Naschledanou.